Takže dobrý den, já vás zdravím. Vidím, že jste se sešli v docela slušné množství. Je na mě, abych se představil na začátku. Jsem člověk, který se zabývá technologiema. Teď jsem to zrovna počítal znova, je to 630 let, co jsem byl u toho, když jsme začali dodávat školní mikropočítače IQ151, tenkrát v národním podniku Comenium. A od té doby procházím mnoha institucemi ve školství. Nejdále jsem byl na Pedagogické fakultě, kde jsem zdárně nedávno ukončil svou činnost a šel jsem do důchodu. Jsem ovšem stále členem výboru jednoty školských informatiků, členem výboru stále konference asociací ve vzdělávání a napsal jsem si tady, že působím i v MPI, to je náš nový zde právě odkud teď vysíláme Národní pedagogický institut, který nedávno vznikl sloučením dvou předchozích NIDV a NUV. Já jsem byl spíš v tom NUV a to v projektu, ten stále je, PPUč. Teď ovšem jsme v projektu SIPO, odkud k vám přichází tento webinář a kde se organizují kabinety krajské a já jsem v tom národním a připravujeme tady vlastně jakési změny, které se výuky informatiky velmi, velmi v blízké době dotknou. Vlastně mohu už dneska konstatovat, že se připravuje revize rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání, a to již na rok 2021, která ovšem nebude povinná od toho roku 2021. Škol se to povinně nejspíš dotkne, tak asi o dva roky později. Ale v každém případě to znamená změna koncepce výuky informatiky, určitá část toho, co se dělá teď, přenesení do jiných oborů a ve školních vzdělávacích programech potom do jiných předmětů. A to jsou věci, o kterých jste pravděpodobně už částečně slyšeli a které se tedy připravují. Je tedy na nejvýš nutné se snažit vysvětlit, proč a co tím sledujeme. Já tady mám ještě elixír do škol, což je jedna z mých jaksi domovských institucí, kde mám na starosti digitální centra. A podívejme se tedy na to, co vám chci sdělit. Já nechci říkat to, co je úplně obecně známý, že jak se nám technologie rozvíjejí stále zrychlujícím se způsobem, to je pravděpodobně věc všeobecně známá a že dospíváme do stavu, kdy digitální kultura začíná ovlivňovat, kde jaké dění v lidské společnosti, to je celkem zřejmé. Já bych na tomhle tom snímku jenom tyhle dva body tadyhle zdůraznil. My jsme kdysi dávno, teď abych nekecal, 16. století, vynález knih tisku, to jsem si nezopakoval. Vždycky žákům říkám všechno, co říkám, berte z rezervu a ověřujte si to. Máte-li pocit, že potřebujete okamžitě někde na internetu. A to se mi to teď spojilo s tím pojmem transaktivní paměť. Nechci odbočovat, tohle je jasná odbočka. Jo, transaktivní paměť je ta paměť, která už počítá s tím, že kdykoliv mám nějaký výpadek paměti nebo potřebuju něco, co si nepamatuju, takže si to prostě dohledám v tom okamžiku. Jo? Během pár vteřin bych to jistě našel a na to teď čas nemám. Stalo se, že všichni mohli číst to, co
to, co někteří vyvolení mohli tedy napsali a vytisklo se to. To byla velká změna v životě lidské společnosti. A teď si jenom uvědomme, co se děje teď. Najednou všichni můžou publikovat tak, aby to všichni ostatní mohli číst. To je hodně podobná zásadní změna v životě společnosti, která má celou řadu dost významných důsledků, s nimiž se potýkáme a někdy dokonce máme ten pocit, že to bude mít fatální dopad na vývoj. Tak já doufám, že to se nestane. Vlastně bych mohl teď už říct ten závěr, ten podstatný, a sice my potřebujeme, aby se to nestalo. A proto význam informatiky a nějakých kompetencí s tím spojených roste. Že jo? Čili to je takhle na úvod a tady ty pojmy, co tu jsou, si ještě probereme později. V roce 2001 přišel Ray Kurzweil s tou předpovědí, která říká, že v určité historicky brzké době dojde k tomu, že ty stroje budou mít schopnosti, které předčí lidské. Já teď hned říkám, že to neznamená, že všechny schopnosti, že zkrátka, ale stále větší množství věcí budou stroje schopné dělat místo lidí. Jo, tady máme, ta předpověď se nám začíná zvolna naplňovat. V mnoha případech dělají dneska už ty stroje věci, které dělají lépe než lidi a za všechno možná jenom, dejme tomu, samořízená auta. Jo, to je docela hezký příklad. A dočkáme se velmi rychle toho, že budou tyto stroje schopnější než lidský řidič. A co z toho tedy vyplývá pro nás? Mluvit o čtvrtý průmyslové revoluci nebudu, jenom připomínám, že to je jeden z pojmů, který je s tím velmi úzce spojený a který je teď hodně, hodně často omílaný. Já se spíš budu věnovat tomuto. Druhá počítačová revoluce, to je jiná podoba téhož. A říká nám toto. První počítačová revoluce, to byla automatizace. Jo, do té doby, dokud jsme se orientovali primárně na to, kde by mohli počítače nahradit nebo udělat lépe práci místo člověka, tak tam jsme jaksi řešili první počítačovou revoluci. Ta druhá, ta se týká toho, že budou tyto stroje dělat určité činnosti, které jenom doplňují to, co dělají lidi. To znamená, že to není úplná náhrada, ale jenom částečná. Že lidi budou spolupracovat s těmito stroji a budou je využívat k tomu, aby mohli věci dělat lépe a rychleji třeba. Jo? Tadyhle nám věci z mytu ukazují pět možností, jako jak se můžeme orientovat, aby jsme byli stále uplatnitelní na trhu práce. No, já to zkusím velmi rychle. Ustupte stranou, znamená, že se nám podaří dělat činnosti, které vůbec nemají souvislost nebo nemůžou být vylepšený prostřednictvím technologií. Asi je nám jasný, že jich moc není. Specializujte se znamená, že budeme tak dobří v tom, co děláme, že ty stroje budou horší než my. Ano, učitel v mnoha případech je jako lepší, když má něco naučit žáka, to je tedy pravda. Takže tady určitá pozice, určitá část prostě profese učitele se tady najde. Ponožte se dovnitř, to je specializovaná práce, která je určená těm, kdo dokáže interpretovat výsledky toho, co nám ty stroje předkládají.
To je to, co učitel ale bude zcela jistě také potřebovat. Já to později vysvětlím. Jo, buďte lepší, to je velmi zase specializovaná činnost, která souvisí s tím, že prostě řešíme nečekané problémy, dokážeme si představit věci, které ty stroje nedokážou. A běžte dále znamená, že dokážeme prostě ty stroje nebo ty aplikace ještě více vylepšovat nebo navrhovat nové. Tak to jsou ty možnosti, které máme. Dvojka a trojka se týká učitelů a ještě se k tomu vrátím. Jo? Ano, vždycky, když se díváte, tenhle grafu je mraky, na to, do jaký míry je která práce nahraditelná anebo sdílená, částečně prostě nahraditelná strojovou prací, tak se někde vždycky téměř úplně dole objevuje vzdělávání. Tady je teaching, jo? A tady nemáme educational services úplně dole. Nicméně vidíte, vždycky tam určitá část té práce toho učitele taky je nahraditelná. To, co lidi budou potřebovat daleko víc, pokud je o kompetence, je evidentní. Není to ta rutinní činnost, rutin manual tasks, ty jdou dolů, jo? A nahoru jdou takovýto práce s novýma informacema a řešení nestrukturovaných problémů. To jsou ty kompetence, které budou hlavně potřebovat zaměstnanci nebo ty lidi, kteří zaměstnanci, to možná ani neříkám úplně dobře, v mnoha případech budeme dělat na jednotlivých úkolech bez toho, že bychom nutně museli mít stálý pracovní poměr. Že jo? To je taky takový trend v budoucnosti. A co z toho vyplývá? Z toho vyplývá, že tou kompetencí vrcholnou, kterou prostě potřebují mít naši absolventi škol, je tvořivé myšlení. Jo, tvořivé myšlení je, jestli se vám to teď spojuje s informatickým myšlením, tak to má velkou souvislost. To je zkrátka věc, která je v pozadí. Je na to teorie, tady všude v té prezentaci máte stažený PDF, najdete pod těmito podtrženými nadpisy, najdete odkazy a tam dohledáte případně i zdroje těch grafů předchozích a další podrobnosti k tomu, co tady říkám. Velmi často to jsou články na Spomocníkovi, který to osvětlují pokud možno co nejlépe. Takže tvořivé myšlení je takový pojem, který je na vrcholu těch našich cílů, ke kterým bychom měli směřovat. Já si teď zase dovolím maličko odbočit. Když si představíte nebo podíváte se, my máme dneska, je to hodně, hodně často, se o tom mluví, máme, jmenuje se strategie 2030, dokonce 2030+, že jo, připravuje se, zatím jsou jenom hlavní směry, jak si toho, kam by se měla ubírat, ale už se velmi blíží první nějaký implementační jaksi postupy, které ona ta strategie nejdřív musí doznat tedy finální podoby, která bude schválena ve vládě, určitě ještě v létě tohoto roku. A jestli jste slyšeli třeba o tom, že tam je napsáno, že se má redukovat učivo, to je vlastně věc, která hodně lidí překvapila, protože tam bylo napsáno až o polovinu, ale tady nemá smysl vůbec nějak jako teďko zkoumat okolik. Podstata toho, proč se tam objevuje, je ta, že my potřebujeme prostě v té výuce dělat trošku jiné věci. Chcete-li tam rozvíjet tvořivé myšlení, tak není možný se orientovat jenom na paměťové učení. Že jo? Je třeba dát větší prostor tomu, co se jako něco
se tvoří. Jo, typickým příkladem jsou takový ty místa ve škole, když se to implementuje, říkají tomu anglicky makerspaces, flexibilní prostory, v kterých prostě jsou k dispozici různý nástroje a teď se tam prostě zadávají úkoly, kde ty žáci mají něco vytvořit. Jo? Včetně, já nevím, prototypu, to může být oblíbený, teď se mluví o předmětu zase novým a to je úplně špatně, že jo, nový předmět, technika. Mělo by se to integrovat prostě do různých předmětů a propojovat a měli bychom zkrátka mít prostor i ve výuce dělat takové věci jako daleko víc tvořit než dřív. A jak to souvisí třeba s tradiční pedagogický vědou, to je třeba hezky vidět tadyhle na taxonomii vzdělávacích cílů. My samozřejmě dávno známe, velmi nejčastěji mluvíme o Bloomově taxonomii, že jo, protože to je pro ty znalosti, ta kognitivní cíle. A na vrchu máme tvořit, tady se nám to spojuje. Jo? Ty ostatní, kdybych sem teď netahal, ale je to do značný míry kompatibilní. A to znamená, že my bychom tomu měli nějak přizpůsobovat i vlastní postupy výukovy. Jo? Didaktické koncepce, 4 jsem tady vytáhl, jaksi historicky ty nejvýznamnější. A zkusím to tady teď připomenout, protože to do sebe všechno zapadá. Jo, behaviorismus, začátek 20. století, je to všechno velmi přibližný, to, co říkám. Jo? A co to znamená? Znamená to, že se snažím ovlivňovat vjemy žáka a pomocí toho, jak si nastavovat jeho chování. Extrém třeba za test klečet v rohu na hrachu, to je behaviorismus, protože nebo testy fyzický, jo, to byl ten přístup vytváření navyklých reakcí. Kognitivismus je ten postup, který nejdřív přesně definuje obsah, jestli to spojuje s tím učivem, ano, a ten se snaží přenést jakoby do hlav žáků, to znamená celé to myšlení je chápáno jako skladiště, kam ty znalosti se pokoušíme umisťovat a pak můžeme krásně celou výuku jaksi nastavovat tak, že přenášíme informace nejlépe od učitele do hlav žáků. Ano, to je kognitivistický přístup, s nímž, já chci říct, bojujeme, ale prosím vás, všechny ty koncepce jsou použitelné v určitý situaci. Neznamená to, že jsou některé překonané a už prostě na ně zapomeneme a nebudeme v životě používat. Jo? To jsem říct nechtěl. Ale chci-li se v taxonomii vzdělávacích cílů dostat co nejvýše, nemohu jaksi zůstat ani u kognitivismu, musím se prostě pokoušet aplikovat ještě jiné formy vzdělávání a sice, dejme tomu, konstruktivistické, to znamená, že já potřebuju dospět až do toho stavu, že ten žák sám si bude konstruovat poznání jaksi ve své vlastní hlavě a bude motivován k tomu něco dělat. Jo? A tady mi to začíná se prostě samozřejmě propojovat s tím tvořivým myšlením a s tím děláním něčeho, protože to je jeden ze způsobů, jak se toho dá velmi krásně dosáhnout. A je to o tom, že každý potom může chtít dělat něco trošku jiného, každý může mít i trochu jiné cíle, k nímž směřuje a
určitá část prostě té výuky může se tomuto věnovat. Hezký příklad je, je takový projekt, když si představíte, Hodina géniů se to jmenuje, který vlastně se inspiroval u Google. Firma Google jako taková dává 20% pracovní doby svým zaměstnancům, aby si vymysleli, co budou dělat. A můžou dělat, co chtějí. Můžou vytvářet týmy, které na něčem spolupracují. A samozřejmě, že to celé je v duchu toho, co ta firma vlastně chce dělat. A můžou to být úplně nový aplikace, který takhle celá řada Googlých aplikací vznikla. Jo? Ale mně spíš jde o to si uvědomit, jak si tu úžasnou myšlenku, že prostě se dá zaměstnancům volnost v tom, aby si sami vymysleli, co chtějí dělat. Hodina géniů je vlastně projekt, kterým jako, dejme tomu, žáky vedu k tomu, aby sami si vymysleli, co chtějí vyrobit, vytvořit, naučit se, protože většinou k tomu potřebují se i něco naučit. A je tady samozřejmě riziko, že nebudou chtít dělat nic, ale to je právě na tom učiteli, aby je dovedl až do stavu, že je to začne třeba bavit a budou chtít něco dělat. No, to jsme u konstruktivismu. Konektivismus jde, to je vlastně jakoby postaveno na konstruktivismu, ale má to ještě jeden rozměr. Konektivismus má rozměr ten, že vlastně vnímám veškeré poznání tak, že vzniká ve spojení s někým jiným, nebo s něčím, když to je výukový materiál, ale spíš bych tam viděl to spojení s lidma, protože ten výukový materiál vlastně někdo, nebo učebnici někdo vytvořil. A je to, je zatím takový pojem, říkáme tomu osobní vzdělávací prostředí a vlastně začínáme sledovat, s kým se kdo jaksi spojuje a od koho přijímá názory a myšlenky a když to převedu do toho do terminologie současných sociálních sítí, tak koho na těch sítích sleduje, není to úplně jedno, protože pokud to budou lidi, kteří budou schopní mě posouvat mé poznání někam vejš, tak to bude pro mě přínosné. Že jo? Jo, čili taková analogie toho, řekni mi, co čteš, já ti řeknu, jaký jsi, tak bychom dneska mohli začít hovořit o tom, řekněme, s kým se spojuješ a takový budeš. Každý bychom měli na tom pracovat a vést tomu žáky vlastně už od základní školy. No. A teď všechny ty koncepce dneska někam prostě směřují do současnosti. Já jsem říkal, že všechny jsou nějak použitelné i v současné době. A podle toho, co zrovna chci naučit, tak je můžu aplikovat. Jo. Behaviorismus se mi prostě promítá do současného hypernapodobování. Jo. To je vlastně to, co vídáme u žáků, že v zásadě typicky třeba v tom online světě napodobují to, co dělá někdo jiný. A příliš vlastní invence nemají, když začnou třeba, já nevím, natáčet toho učitele a publikovat to někde no, dřív na YouTube. Dneska mají na to už jiný Instagram, že jo, TikTok, to jsou současné sítě. Tak to je hypernapodobování. Jo? A ještě tady u toho behaviorismu chci připomenout, kam jsme ho, do jaké dokonalosti jsme ho dneska dovedli. A sice
to je celá věda, která říká, nebo učí autory nebo nastavovatele algoritmů, které v pozadí sociálních sítí dneska fungují, že vlastně je možné ovlivňovat vjemy toho jedince tak, aby dělal opravdu to, co my potřebujeme. A když to začnete zkoumat, tak skutečně jako je to až nepříjemné zjištění, že skutečně velká většina lidí se dá touto cestou manipulovat, což je velmi, velmi komplikovaná věc pro demokracii třeba. Nebo, jo. Kognitivismus je doveden dneska do stavu, já se k tomu vrátím za chvilku, který připomíná, vyjadřoval by to slovo personalizace. Když jsem předtím říkal, že máte prostě přesný, dejme tomu osnovy a učivo, které potřebujete naučit, to se dá opravdu velmi hezky digitalizovat, dá se předložit v rámci nějakého systému žákovi a já to budu třeba ukazovat na Kánově škole a tam máte vlastně komplet učivo, včetně cvičení a videotutoriálu, který vás naučí, co potřebujete, když děláte nějaké to cvičení. A teď ta personalizace znamená, že každý může vlastně ve svém důsledku dělat něco trošku jiného, může jít jinou rychlostí, dokonce i jinou cestou, což zrovna ta Kánova škola moc neumožňuje, ale ten ideál personalizace je, že velká část prostě jakoby těch činností výukových se může dělat online. Nelze nahradit učitele. Proč? Protože když si vzpomeneme Bloomovu taxonomii, tak tam ty nejvyšší příčky, ty nelze tímto způsobem naučit. Jo? Jako začíná to znalostma, jo? Dejme tomu, že ještě nějaká analýza by se dala takhle učit. Jo? Rozhodně můžeme procvičovat látku, takže ty znalosti k tomu jako lze použít. Takovéto systémy, ale rozhodně se nedostaneme až na ty nejvyšší příčky. Tam už učitel je nenahraditelný a trošku mi to teď připomíná převrácenou třídu, jestli znáte ten pojem. Jo, některé ty části třeba výkladu a procvičování můžeme dělat mimo školu úplně, ale v té škole musí zůstat prostě to dovedení až těm vyšším formám. Dejme tomu to tvoření. Jo? A dejme tomu prezentace výsledků práce, to je nutné dělat ve škole. No a konstruktivismus, já jsem tady naznačil, že jsme dospěli ke konstrukcionismu. Jestli znáte Seymoura Paperta, tak to je ten člověk, který vlastně tohle tu cestu pro nás připravil a my po ní dneska jdeme. A je to vlastně v informatice ta základní myšlenka, jako něco. Zase se tam tvoří, že jo, je to nácek tvořivého myšlení a vlastně jakoby provádíme, vlastně tvoříme, dejme tomu, nějaké programy až. Čili programujeme. No a konektivismus jsem už popsal. Já se tady nebudu díl zdržovat. Komplexní systém, to je to, kam jsme se dopracovali a je to na vysvětlení poměrně složitý. Já to sem nevejde. Jo? Čili ten závěr toho, co říkám, znamená,
že v okamžiku, kdy aplikuju technologie do výuky, musím věci dělat jinak. Není možný, jak si jenom automatizovat tradiční postupy. To nestačí, technologie nám umožňují ještě daleko víc. Tady Mark Prensky na konci říká, když je to popisované jako nějaký inovační proces, že máme nové cíle. Já doufám, že náš nový rámcový vzdělávací program bude něčím jako popis nových cílů a že k ním je třeba dospět novýma metodama. Jo? Jiný vlastně hodně podobný model je tady ten model Summer. A tady si dovolím vás pozvat na webinář kolegy Klubala, který bude tadyhle v projektu SIPO poběží někdy v příštím měsíci a bude věnovaný právě tomuto modelu a jeho praktické implementaci ve škole. A já tady mám ještě psycholožku, pohled psycholožky na tuto problematiku, která vlastně ve třech úrovních na začátku popisuje to, jak technologie ovlivňují výukový proces a vlastně ta první úroveň říká, že technologie nejsou nic jiného než přenašeč obsahu a vlastně ve svém důsledku říká, že výuku neovlivňují jako takovou, ale urychlují některé procesy. Na druhé úrovni říká, že vlastně to, že já najednou se můžu spojit s libovolným jiným člověkem, mi dává úžasnou, jaksi novou možnost, jak to své poznávání umocnit. Jo? V rámci konektivismu bychom to asi dokázali pojmout zcela jasně. No a teď ta třetí úroveň, ta říká, že vlastně technologie jako takové ovlivňují i procesy, které v mozku se dějí. Což je pro nás strašně důležitý. My díky tomu vlastně jsme schopni jaksi pochopit, proč žáci, které ve školách máme, což je dneska generace Z, už ani ne síťová, myslí jinak než generace předchozí. Jo, to je zase ten exponenciální vývoj. Dřív jako mezigenerační rozdíl byl patrný, já nevím, jak to měli sociologové, 30-40 let. Jo, dneska nová generace lidí, kteří myslí jinak, přichází po možná 10 letech, což je problém. Ale ten hlavní závěr je ten, že my prostě musíme vnímat to, že není možné starými postupy současnou generaci učit. Jo? Je třeba modifikovat ty postupy a skutečně dělat věci jinak. No, vtipky si necháme na jindy. To, že učitel má mít nějaké kompetence technologické, to snad z toho je zřejmé. Tadyhle se můžete podívat, jak Evropská unie zpracovala ty kompetence do detailů. Máme to přeložené do češtiny. Na portálu RVP je nástroj, který vám umožňuje se ohodnotit, jak jste na tom. Jmenuje se Učitel 21. Je tam taky Škola 21, to je nástroj podobný, který je učený ale celý škole. Ono to má jednu výhodu tohle, všechny ty kompetence, ty jednotlivé, jsou tam popsané kontinuálně, jak se rozvíjejí. To znamená, vy
když nebudete na samém vrcholu, tak se můžete podívat, kam ještě dál se můžete rozvíjet, což je docela dobrý. Není to jenom posouzení vašeho stavu, ale vlastně návod na to, kam pokračovat. No to prostředí, v kterém se ta výuka odehrává, se stále více rozšiřuje. Že jo? Už to není jenom to formální, fyzicky ve škole, ve třídě, ale celá řada aktivit je stále více přesouvaná do toho prostředí neformálního. To je tam, kde se chci něco naučit a jdu si za tím. To je vaše přítomnost na tomto webináři v tomto okamžiku. Jo? To je vaše neformální vzdělávání. A nebo dokonce informální, to je, když se něco naučíte, aniž byste chtěli. Tam bychom potřebovali hodně ty naše děti ovlivňovat. Ty hodiny, co tráví denně někde v online prostředí, to je všechno informální činnost, kterou, kdyby se nám podařilo posunout k tomu, aby dělali něco smysluplného, tak bychom asi museli být hodně spokojení. Jo? To je třeba ta myšlenka za tím, jak jim prostě dát nějaký úkol, který si sami vymyslej a budou pak s větší pravděpodobností na něm chtít dělat. To je tímhle směrem, jak ovlivňovat tohle prostředí. My dneska mluvíme o činnosti učitele jako o činnosti kurátorské někdy. Jo? To je taky takový termín, který říká, že vlastně že ten kurátor vlastně by měl ovlivňovat tadyhle i to, co oni případně tam dělají. Předkládat jim prostě takový zdroje, takový aktivity, které by pro ně byly zajímavé i v tomto prostředí. Což je hrozně těžký samozřejmě. Jo? Typicky učitelé vždycky říkají, jak přesně to mám udělat. Tohle to vám velmi často prostě ani nikdo neřekne. No. Takže ten, se vrátím k tomu vývoji. Vývoj jaksi směřuje od toho, kdy jsme všichni začali prostě volně mít možnost spojovat se s jinýma lidma a publikovat. To je, dejme tomu, ten stav na začátku tisíciletí, který třeba tadyhle zrovna ten Friedman popisuje jako plochý svět. Ano. My jsme všichni měli velké naděje, že to v tom plochém světě, když máme všichni k sobě stejně blízko, že to bude mít ten efekt, že si lépe porozumíme a budeme tudíž k sobě hodnější, bych tak řekl. Říkám to zase velmi zjednodušeně. Nějak se to moc nedaří. Že jo? To, co se děje, je spíš opak. Jo? Vytvářejí se antagonistický skupiny lidí, digitální disenzus, tomu říkáme, a to je nepříjemnost, kterou tadyhle hezky popisuje právě ten Harari, který vlastně jeho závěr je ten, že je ohrožena naše svobodná vůle, aniž bychom si to uvědomovali. Jo? To je velmi nepříjemné. A vlastně pořád mluvíme o tom, kam by ta informatika měla směřovat. Že jo? To, jak se to děje, to ovlivňování naší svobodné vůle, zatím je něco, co na počátku vlastně pořád se to nazývá datafikací. Máme dneska takzvaná velká data k dispozici, no my moc ne, především platformy, že jo, je mají k dispozici a tudíž mohou z jejich pomocí ty lidi se snažit ovlivňovat a to se skutečně děje. Ale já se spíš vrátím k tomu, jak to může vypadat v tom školství. Tam to zrovna tak je, já jsem už předtím říkal, že ten učitel budoucnosti zcela jistě bude nucen s nějakými systémy, které pracují s daty, které vygenerovali žáci, bude nepochybně i ten učitel muset pracovat.
Jo? Jestli dneska máme jako příklad Kánovu školu, tak takových možností bude jistě v budoucnu daleko více. A v ideálním případě to může být hodně přínosný, protože personalizace skutečně znamená tu možnost, že každý může vlastním tempem dělat si věci, které odpovídají jeho vlastním cílům. A učitel díky tomu, že tyto data má hezky k dispozici analyzovaný, tak může na ně nějakým způsobem navazovat a může to celý dávat dohromady, spojovat to s tím, co se dělá ve škole. A hlavně, kdyby se to povedlo, tak tady máme možnost, jak skutečně snižovat rozdíly mezi lidma, protože všichni by teoreticky mohli mít přístup ke stejnému vzdělávání a vybrat si z toho, co pro sebe potřebují a mohli by se zkrátka dostat až na tu nejvyšší úroveň, které jsou schopni díky tomu, že budou část tedy té výuky realizovat prostřednictvím svých digitálních přístrojů. Jsem si téměř jist, že toto je budoucnost, která nás čeká. Ještě jednu věc si uvědomme. V tom okamžiku, kdy vznikne prostor pro to, aby ve škole se dělali jiné věci, to znamená něco tvořivého, něco, co by ty žáky daleko víc bavilo, no tak to má ještě jeden hrozně důležitý dopad. My dneska jsme kritizovaní, nebo máme školství, které je u žáků vlastně nejméně oblíbený na celém světě, jo? Co nám říkají výzkumy mezinárodní. To by se také dalo určitým způsobem vylepšit, že jo. Jo, takže personalizace jako náš cíl by jistě mohla být docela důležitá. Tady mám nějaký příklady, které jsem už teď dávat nebudu, o Kánovi jsme mluvili, že tam na tom konci, to je třeba jenom analýza výukových výsledků, že na tom konci prostě bude jakási inteligence, která to celé bude dávat dokupy, o tom není pochyb. Tak, a tohle to jsou kompetence žáků. Já jsem tam mluvil předtím o standardech pro učitele, tohle to jsou standardy pro žáky. Já jenom na ně chci ukázat, co všechno vlastně za tou výukou informatiky dneska je. Jo, tohle to jsou standardy International Society for Technology and Education. A tam nějaké znalosti jsou jenom jednou malou komponentou z toho všeho, co vlastně by měla ta výuka sledovat. Inovativní tvůrce, to jsme tady probírali. Informatický myslitel, schopnost algoritmicky uvažovat, naplánovat si řešení problému a vyřešit ho. Jo? Kreativní komunikátor, to znamená být schopný výsledky své práce prodat. To jsou typicky takzvaný měkký kompetence, nekognitivní, že jo? Jejichž význam stále stoupá. Být schopný spolupracovat v týmu. Jo? To jsou všechno věci, které je třeba trénovat už ve škole. Umocněný student, to je metakognitivní činnost, to znamená uvědomovat si svoje kognitivní procesy, uvědomovat si, jakým způsobem já se učím, že to má pro mě význam. Jo, schopnost rozpoznat to, že se chci někam posouvat v životě. A digitální občan, to je teď hodně oblíbený pojem, který se hodně o něm mluví. Tam se vleze celá ta zodpovědnost za ten vývoj prostě společnosti, místní i státu a schopnost nějakým způsobem si zajistit bezpečnost na internetu. Jo? To je taky teď hrozně populární téma. Takže takovýhle toho, co bychom měli sledovat tou výukou, je opravdu hodně.
A já nakonec se vrátím k té myšlence, na kterou jsme už několikrát narazili. To, co tady mám dole, ovládej, abys nebyl ovládán, je vlastně motto, který jsem dal Digitálním centrum Elixiru a který jsem si vypůjčil od Douglasa Rushkoffa, který to původně napsal, tak nějak se jmenuje Program or to be programmed. To znamená, programuj nebo budeš programován. My s výukou informatiky samozřejmě nesledujeme primárně to, aby někdo byl schopný programovat. My sledujeme primárně to, aby absolvent našich škol byl schopen vnímat to, ten rozměr spolupráce ze stroji, rozuměl no, na své úrovni, rozuměl tomu, co ty stroje vlastně dělají a kde by mohl z jejich pomocí dosáhnout daleko lepších výsledků než bez nich. Jo, to se samozřejmě týká téměř všech profesí, včetně učitele, a je to ten hlavní cíl, je to ten jaksi teoretický smysl toho, co bychom tou výukou měli sledovat. A když se nám to bude dařit, tak zcela jistě tímto přispějeme i k naplnění těch cílů, které si dává strategie 2030, a to by mohlo dávat smysl tomu, co děláme. Co říkáte? Jestli máte otázky, já čekám na otázky, protože teď je čas, kdybyste mohli vznést, samozřejmě do chatu nejlépe. No, v nejhorším máte, prosím vás, na první stránce této prezentace na mě mail. Máte tam ty dva odkazy na zpomocníka a můžete se v případě jakýchkoliv dodatečných dotazů na mě obrátit mailem, protože ač to v dnešní době je už takové divné, tak já, ač samozřejmě mám konto na těch hlavních sociálních sítích, tak tam chodím velmi sporadicky. Tedy tam se se mnou příliš nesetkáte. Hodina géniu. No jasně. Tak helejte, já jsem říkal, že všechno, co jsem tady popisoval, že je k dispozici někde, že jsem to už popisoval typicky na zpomocníkovi. Tak. Já si dovolím tadyhle nazdílet obrazovku a podíváme se tedy na zpomocník. No a hledáme co? Možná géniu bude stačit, nebo hodina. Géniu, ano. A jako, jak vidíte, vlastně téměř nic, co říkám, jsem si nevymyslel sám. Tadyhle máme inspiraci od jakéhosi experta amerického, který skutečně detailně rozebírá, jak tu tématiku prostě uchopit tak, aby v té škole fungovala. Ano, skutečně tady ten Giuliani to dělá, je to jeho oblíbený projekt a popisuje to hodně podobně, takže pokud jste schopni
přímo ty anglické zdroje rozebrat, tak stojí to za to. A hele, já to detailně popisovat nebudu, stačí, myslím, že nejlepší bude, když si to přečtete. A co mě tak zaujalo, co se vybavuju z toho, co ono tam říká, no? Je to tak, že by asi byla chyba se pokoušet z ničeho nic žáky, kteří nejsou na tento způsob výuky připravení a zatím nemají to povědomí o tom, že takhle se dá něco smysluplného dělat, tak asi bych začal jako hodně opatrně a jenom s nějakým hodně malým projektíčkem. Jo. Bylo by velmi, velmi jaksi nemilé zjistit, že vám většina prostě třídy se snaží ulejit a nedělat vůbec nic. To je jedna myšlenka, jo? Opatrně a zvolna. Když už je to rozjetý tak, že, že se to prostě ta výuka celá takhle orientuje, tak to potom jde mnohem s nás. Nehledě na to, když to pochopí třeba i rodiče a celá kultura školy je takhle nastavená, pak to je mnohem snažší všechno. Druhý bod, který mi přijde hrozně důležitý, je ten, není to tak, že si každý může dělat úplně, ale úplně co chce. Celý ten proces, než se dospěje k tomu zadání, jo, tady je to asi plánování, výběr témat, zkrátka trvá to chvíli a diskutuje se o tom. A jako je třeba dospět k něčemu, co jako úkol dává smysl a není to úplně nulová práce. Jo? No, takže každý pak ten svůj záměr představuje, jo, v tomhle tom procesu a není to samozřejmě tak, že by musel nutně všechno, co k tomu potřebuje, už znát. Jo? Je s tím spojený studium. A ještě jeden bod mě teď jako napadá. Může se taky stát, že ten žák, přestože má dobrý úmysl a velkou snahu a opravdu pracuje, že se mu nepodaří ten záměr naplnit. To ovšem samozřejmě není špatně. Jo? Tady se hodnotí ten proces, nikoli výsledek. No, tak že se to pak jako ten výsledek nějak prezentuje, to jsme si už říkali, je to celkem na snadě. Čili takhle ode mě, já... Navýšení počtu hodin IVT. No jo, tak hlejte, já se ještě vrátím do toho zpomocníka, když už to tady máme. A ukážu vám, kde máte zatím nejznámější dostupný informace o tom, jo. Tadyhle ve zpomocníkovi máme nahoře zpravodaj. Je to nepravidelný, já vždycky, když dostanu prostě inspiraci, tak začnu psát a posílám to všem předplatitelům, ale jak vidíte, je to tady všechno v archivu. A toto je z tohoto pondělí. My jsme, jak jsem říkal, jsem ve výboru jednoty školských informatiků, a protože panovaly velké nejasnosti s tím, jak ta revize bude vypadat, byli jsme minulý týden s předsedou Danem Lesnerem na jednání u pana ředitele Faltýna na ministerstvu, který to má na starosti. A to, co tady je žlutě podtržený, teď mi vypadl ten správný výraz z textového editoru, tak to, co je tady žlutě, to je vlastně zápis z toho jednání. Jo?
A tady se dovíte ty termíny, které jsou v tomto okamžiku podle mě už konečný. Dvouletý náběhový období, 1.9.2021 to má začít. A teďko ten cíl, během toho náběhového období se nemusí dělat nic, nebo se může jaksi začít na něčem ta škola to připravovat. Jo? Ale ten závěr znamená, a teď mluvím o základních školách, prosím vás, protože ta revize se v tomto okamžiku týká jenom ZV. Jo? Jedna hodina týdně od 3. do 9. třídy. To je hezky politicky řečený, to vyhovuje jaksi i takové té představy veřejnosti, že to vlastně pořád není moc, protože to, co máme teď, je prostě zcela neúnosně málo, to prostě je bez diskuze. Jo? Takže to jsou vlastně 3 hodiny na prvním stupni a 4 hodiny na 2. stupni. A do toho se musí vlíst celá ta nová jaksi koncepce, jaký připravuje projekt PRIM, to znamená informatické myšlení, a ještě zbyt část těch digitálních kompetencí, které vlastně jsou orientované informaticky. A minimálně jaksi v roce 2023 už by to mělo být tak, že ty části digitálních gramotnosti, které jsou oborově orientované, ale jinam, to znamená, jak to tak známe z médií, textový editory jazykářům a tabulkový kalkulátory matikářům a tak dál, tak ty části budou už převedeny do těch oborů, ale to bude až ve spojení s velkou revizí, která v tomto okamžiku je plánovaná na rok 2023, ale myslím si o tom svoje. Tak, jestli tadyhle byly otázky na toto, tak to jsem vlastně všechno odpověděl. Jo? Tak, vážení přátelé, přetahujeme 1 minutu v tomto okamžiku. Nemáte-li žádné další dotazy, tak já si dovolím se s vámi rozloučit. Bylo mi potěšením touto cestou se spojit, kterou teď budeme preferovat, protože se nepřenášejí viry touto cestou. To je velmi, velmi příjemné. A těším se, že se zase někdy sejdeme.